Honzo, sice to není výhra, ale jak moc cený je bod s Camp Nou? Já si myslím, že zlatý, protože nikdo to nečekal, ani my sami, protože víme, že Barcelona doma neprohrává, ani snad neremizuje snad třikrát za posledních 6 let. Myslím, že si, že remizovala a na tom hřišti jsme nechali všechno, i když jsme nehráli, myslím si, že dobře jako doma. A nevytvořili jsme si tolik příležitostí, ale udrželi jsme vzadu nulu a zase Ondra Kolář nás superově podržel. Krom skvělého výkonu Ondry Koláře, přiklonilo se k vám i trochu štěstí v některých situacích, v některých momentech, které vám třeba chyběly v těch předchozích zápasech? Určitě, tak viděli jste sami, že mi si to krásně trefil zase do břevna a ještě další tam hlavičky při rohu, kolik to vyrazil, takže měli jsme i štěstí a jenom škoda, že když jsme dali gól, já jsem byl v offsideu. Hned jste to věděl, že to hrozí offsidem, protože jste se okamžitě šel radovat, pochopitelně, ale tušil jste, že by to mohlo být offside? Tak tušil, ale já jsem trošku sázel na to, že Niko střílel a bylo to tam odražený, takže na to jsem sázel, že vlastně se to jakoby vynulovalo, ale asi v ten moment, než střílel, tak jsem tam byl a já nevím, jestli 10 nebo 20 centiáků nebo jak. Jak moc tělem jsem tam byl, to nevím, ale tušil jsem, nebo chtěl jsem, aby padnul gól, ale byl to offset. Vlastně v Edenu na vás hrál Leo Messi, často jste se střetávali, dnes jste tam měl hodně Usmana Dembeleho, docela za trest, že ano? No to jsou asi všichni za trest, protože jsou strašně rychlí a jsem nevěděl, jaký mám bránit, prostě. Se tam dostávali i k kolmicema za nás, ale prostě jsme měli štěstí, nějak jsme to ubránili a ten bod je prostě zlatý. Díky za rozhovor. Díky, mějte se.